Myslím, že nejsem ani ranní ptáče, ani sova, že něco mezi. Dneska se mě stávalo dobře, ale tak tam je samozřejmě rozdíl, jestli člověk stává z důvodu, že já nevím, musí něco, anebo člověk stává z důvodu, že se jede na skály. Jedeme na Sulov, na Slovensko, což je slepencová oblast. Známá buď malýma chytkama, kde se berou takový malinký valonky, no a nebo ty převislejší cesty jsou většinou po dírkách. A co mě hlavně zajímá, je projekt Chiroptera. Projekt, který byl navrtený už před 20 lety Miladem Beněnem, který mu se říká Kamzík, a nemá přelez. Vy jste měli odbočit kousek míč. Mm-hmm. Je tam odbočka na takovou polňačku. Na Slovensku, v sulovských skalách. Potom sa presúvame my tu späť a potom tu máme toho orla. Tak asi to rozbehnem, ne? Tuhle cestu na Silově jsem se pokoušel stylem RP, bude to 9A+. Sice 9A+, na flash jedno mám vylezené, ale tohle je opravdu velmi specifická cesta, kdy vlastně ty kroky se musí člověk jako velmi dobře naučit, takže si myslím, že na flash by byla opravdu jako velmi, velmi náročná. Zatím jsem to prolez a dal první ostrý pokus. Nakonec jsem tam strávil hodinu, byl to strašný rebus. A stejně jsem to neměl vymyšlený úplně dokonale. Teď už si myslím, že mám tu správnou metodu. A mám tak asi jeden pokus, než si tady udělám díru. No. Ostrý pokus byl bomba, už jsem si myslel, že to mám, no. Tam jsem držel ty dvě jednoprstovky a jde se vlastně do další, která je dobrá a velká a i dobře se na něj trefuje. Prostě jsem si myslel, že to skoro mám, no. Takže dám si nějaký oběd, setkáme se s orlem a odpoledne dám ještě pokus, no. Celozrnné rýžové těstoviny, petržel, mrkev, cibuli, česnek a trošku tofu. Natočíme tady to a tady to lezení natočíme, když se vrátíme sem, bude lezení. Ještě jednou podívat se do kamery a dám. Akce. Vem si hrz listí a dej to tam, aby to padlo do listí. Akce. Oh.
bylo to blízko, teď ty poslední dva pokusy, kdy už byla skoro tma. Ani vlastně nevím, co se stalo. Poslední pokus, to už jsem tady měl prostě díru. A v té klíčové vlastně jednoprostovce se tady ta ostrá hrana zařízne přesně tady. A to už jsem to vlastně jako podvědomě musel dát méně hluboko, aby to tolik nebolelo. A už je prostě byly slabý, no. Na to, abych to pak za ty dvě jednoprostovky udržel bez noh. No, ale tak můžeme třeba se ještě vrátit, no. Ta smyčka v prvním lítu, což značí, že to je stále projekt, tam je a je třeba je sundat.